Ne, v pořádku. Že tady mám své HC fans, který vlastně tvoří náš dnešní playlist a na Viu, což zavířovali. Takže konečně u tebe doma. Dneska u tebe vlastně spíme. Řekla jsi to mamince? Řekla jsi to mamince? A není problém, celá kapela i Roman. Takže si dáme píseň Květe nebo Máj, která bude už brzo single po Počítám. A děkujeme, že jste tady s námi. Všechno má svůj správný čas, kam až do lidu je po tobě tak smutně prázdno. Se dívej, tak blízko, a stejně tě neznám. Máš vůli, že zvíku, a já se nevzdám. Kdo pomáhne, kdo pomáhne, kdo se já. Stejně tě neznám, máš vůni šeříku, až já si nevzdám. Kdo mě pomáhá, kdo mě pomáhá, moje píseň bude stejná. Jsi kráska v čulíku, až já si počkám. Get him off track!